Z technického pohledu akce Unipetrolu se obchodují ve velmi úzkém pásmu 50 korun. A jak vidíme na přiloženém grafu, Unipetrol se za poslední měsíce konsoliduje ve velmi úzkém pásmu zhruba 50 korun mezi supportem na úrovni 105 korun a rezistencemi na 150 korunách. Jak vidíme z grafu, tato hladina byla několikrát otestována, ať již jako support nebo rezistence v tomto místě a také v tomto místě. Lze očekávat, že při průrazu této hladiny bude cena pokračovat do vyšších úrovní, řekněme 190-200 korun. V této chvíli to riziko je stejné, jako bylo před několika měsíci a týdny, kdy cena je chycena, řečeno, v tomto úzkém pásmu, a pokud nedojde k nějakému opravdu výraznému proražení této hladiny, tak lze očekávat pohyb konsolidace do strany. Měl by čekat na silné proražení právě hladiny 150 korun za velkých objemů. Při zpětném potvrzení této hladiny lze očekávat, že cena může růst až k těm zmiňovaným 190 korun.